Deepak Chopra je muž, kterého časopis Time zařadil mezi 100 nejdůležitějších osobností 20. století. Je autorem asi 80 knih, z nichž celá řada patří mezi světové bestsellery. Deepak Chopra je lékař, který vystudoval endokrinologii i indickou ajurvédu. Velmi se zajímá o to, jak se duchovní a duševní vjemy proměňují v chemii a elektřinu v našem těle a naopak. A tady pochopitelně je bohatá živná půda pro jeho oponenty. Pana Chopru jsem potkal v Praze, kam přijel přednášet na konferenci jedenkrát a vést celodenní workshop k festivalu Evolution. V nabitém programu si udělal čas i na naši debatu. Takže pozor, návod na spokojený a úspěšný život podle Deepaka Chopry právě začíná. Cítíte někdy potřebu pomoci? Že byste sám chtěl jít k někomu, koho požádáte o duchovní pomoc? Máte duchovního rádce? V tuto chvíli pomoc nehledám, nepotřebuji. Teď využívám svoji vědu. Dobře, takže jste vyvážený v míru se světem. Ano. Ano. To je úžasné. To je vlastně důvod, proč k vám lidé chodí o radu a pomoc. V průběhu vaší přednášky jste řekl, že život a existence nejsou vázané na čas. Zkusím si tedy zahrát malou hru. Budeme cestovat v čase. Když se posuneme třeba do roku 1951 a přemístíme se do Dillí, bude tam 4-5 let starý kluk, jeho táta je kardiolog, velmi významný kardiolog, a ten chlapec se jmenuje Deepak Chopra. Prosím, řekněte mi něco o tom chlapci. Jak tráví čas? Jací jsou jeho přátelé? Chodí do školy, má spoustu přátel z různých náboženství. Katolíky, křesťany, židy, muslimy, hinduisty. Je tedy obklopen spoustou různých myšlenkových světů. Chodí do divadla, na hudební festivaly, zajímá se o poezii, cestuje po celé Indii. S tátou? Ano, s tátou, mámou a mladším bratrem. A myslí na to, že by jednou chtěl být jako táta. Taky by chtěl být doktorem? Řekl bych, že spíš myslí hlavně na dobrodružství. Na dobrodružství? Kdy to začalo? Kdy začal váš zájem o endokrinologii? Kdy jste začal hledat, jak se emoce mění na fyzikální nebo chemické procesy v našem těle? Mnohem později. V Indii jsem šel na lékařskou školu. Ve 23 letech jsem opustil Indii a pak jsem se učil medicínu a endokrinologii. Pak neuroendokrinologii a pomalu jsem šel směrem k vědomí. Myslel jsem, jestli nebyl v pozadí toho všeho nějaký příběh, nějaká velmi silná událost, velmi dobrá nebo velmi špatná, která s vámi otřásla a vy jste si řekl, jak se to stalo, co se to ve mně odehrálo. A takže začal váš příběh. Z jedné strany máte pravdu. Víte, když jsem byl na medicíně, společně s ostatními americkými studenty a mediky, jsme experimentovali s LSD. Aha, rozumím. A toto bylo krátké setkání s vědomím. With consciousness. Ale pak jsem na to zapomenul. To se tedy váže ke Spojeným státům. Až mnohem později začalo moje bádání o vědomí a také práce v laboratoři, kde jsem hledal propojení mezi chemií mozku, emocemi a vědomím. Použil jste to slovo, vědomí. To je velmi důležité slovo v celém vašem životě, řekl bych. Prosím, řekněte mi a divákům něco o vědomí. Jste skutečně přesvědčen, že vědomí může léčit lidi? Může léčit lidi z utrpení, bídy. Ano. Může pohnout lidi, aby se splnili jejich sny? Ano, protože vědomí je základem veškeré kreativity, tvorby. Vědomí je základem intuice. Vědomí je základem představivosti. Vědomí je to, co vytváří zkušenost. Tedy veškerá zkušenost, mentální, smyslová, imaginární, to vše vytváří vědomí, vzniká ve vědomí.
V hlubší realitě existuje pouze vědomí, které má zkušenost. Všechno ostatní už je příběh. Mytologický, teologický, vědecký příběh, nezáleží jaký. Fundamentální realita ve světě, v univerzu, to je vědomí, které má zkušenost. Vy a já právě teď získáváme lidskou zkušenost. Vědomí vytváří ale i jiné zkušenosti. Delfínů, hmyzu. Není jednoznačný svět. To, čemu jsme si zvykli říkat svět, to je lidská zkušenost ve vědomí. Jak vypadá svět viděný hadem, jehož smysly vnímají jen infračervené záření? Jak se jeví hmyzu, který má 10 očí? Jak se svět jeví netopírům, kterým se skládá z odrazu ultrazvuku? Jak svět vnímá včela, jejíž vnímání zachycuje jen ultrafialovou? Tedy to, co jsme si zvykli nazývat skutečností, realitou, je zkušenost specifická pro daný druh v jeho vědomí. Je tady univerzální vědomí a jeho část teď užívá hmotu mého těla? Více než to. Je to jednoduché. Podívejte se například, co to je? Toto je, já bych řekl, že to je kniha, vaše kniha. Ano, ale když ji ukážu malému dítěti, nenapadne ho kniha, že? Má to barvu, tvar, nějak je to cítit. Možná to zkusí okousat? Přesně, ožvíká to. Toto je vědomí, které získává zkušenost. Všechno ostatní je lidský příběh. Toto je úplný základ. Jedná se o lidskou zkušenost. Toto není zkušenost jiného živočišného druhu. Není to nic objektivního. Je to jistý druh pravidel, jak co nazýváme. Než něco začnete nějak nazývat, je to zkušenost. Svět vnímáme prostřednictvím smyslů, jako je barva, zvuk, chuť a vůně. Všechno ostatní je lidská konstrukce, tvorba, dokonce i vaše tělo. To, co nazýváme moje tělo, má tvar, barvu, formu, vydává zvuk, je nějak cítit. Všechno ostatní je příběh, protože neexistuje tělo. I tělo se neustále mění. Myslím, že začínám chápat, že ve všech vašich knihách se snažíte pomoci lidem dobře, správně používat vědomí. Správně s ním zacházet, rozeznat jej v sobě. Ano, protože to je jediné, co máme. Vše ostatní je jen pozměněná forma vědomí. To, co označujeme jako hmota, informace, energie, prostor, čas, to jsou lidské konstrukce označující zkušenost v lidském vědomí. Dokonce i čas. I čas, protože jediný čas je teď. Zbytek je představivost. Rozeznávám v tom mnoho podobností s asijskou filozofií, s indickou filozofií. Jak to funguje v západním světě? Prima jste bohatý, slavný, úspěšný, lidé vás vyhledávají, ale jak to funguje společně? Ne, to není indická filozofie. To říkali už Wittgenstein, Immanuel Kant, Heidegger i Platon. To není jen východní záležitost. Když se podíváte na velké západní myslitele, ale i vědce, všichni říkají, vědomí je základ. Všechno ostatní je stvořeno vědomím. Mezi klienty Deepaka Chopry patřil například Michael Jackson, Elizabeth Taylor, Hillary Clintonová a spousta dalších. Spolupracoval s Winnie Oprah, Leonardem DiCapriem a řadou významných odborníků z medicíny a genetiky. Miliony dolarů, které jeho práce generuje, investuje zpět do výzkumů a bádání. Mnoho svých teorií podkládá jasnými daty. Nad jeho filozofií se můžeme pozastavovat. Pro mnoho lidí je překvapivá až kontroverzní, ale jsem přesvědčen, že má smysl nechat se obohatit o nový filozofický pohled. O to víc, když je založený na harmonii a porozumění sobě i ostatním. Teď jsme poměrně hluboko a já se pokusím vyskočit blíž na povrch. Vezmu do ruky věc, které jsme zvyklí říkat kniha. Je to český překlad vaší knihy Duchovní řízení. Byla vybrána magazínem Time nebo New York Times jako jedna z pěti nejdůležitějších knih pro manažery, pro lidi, kteří chtějí uspět v kariéře. Wall Street Journal to byl před nějakou dobou. Můžete mi říct si jednu větu, jedno téma, abyste udělal most mezi duchovním a kariérou? Build the bridge. Když to přejmenujeme na vědomé řízení, tak je to celé. Vědomí lídři jsou ti, kteří jsou velmi pozorní, vnímají zkušenost, vnímají, co se děje kolem nich,
Jsou dobří pozorovatelé, vnímají, co pozorují, umí se ptát, co je třeba, a potom odpovídají, jak mohou vyplnit danou potřebu. Máme lidské základní potřeby. Přežití, bezpečnost, láska, patřit do týmu, podnikat. Je tu kreativita, vnímání, vize a plány. Můžete začít z malého já a pokračovat k rodině, přátelům, společnosti, až k celému světu, k nekonečnu a dokonce ještě dál. Takže první princip vědomého řízení je dívat se a poslouchat. Druhý princip je porozumět emocím, protože nikdo nejedná rozumově, nikdo na světě nejedná racionálně. Souhlasím, moje zkušenost je stejná. Všechno řídí emoce, takže chápat emoce, mít sociální inteligenci. Číslo 3. Pochopte své vnímání. Nebuďte hypnotizovaní kulturou, protože kultura vždy jen recykluje vše staré. Málo novinek. Dnes se hovoří o rušení, tím myslím vyrušit se z toho hypnotizovaného stavu, kdy uměle dodržujeme všechny ty zvyklosti. Tedy rozšířit své vnímání, dát prostor intuici, tvořivosti, představivosti. Pak je tu odvaha snít. Nechte svůj sen, aby se projevil. Pravda, všechno je sen, ale vy jste snílek, vy rozhodujete. Přijměte odpovědnost za svoji tělesnou, emoční i duchovní pohodu. A pak přijměte koncept, o kterém většina lidí ví, ale nemluví o něm. A to je pochopení mechanismu toho, čemu říkáme štěstí. Když se někoho zeptáte, jak se to stalo, že jste tak úspěšný, každý nejdřív řekne všechna možná vysvětlení, ale pak také dodá, že měl štěstí. Jde o to být ve správnou chvíli na správném místě, jde o příležitost a připravenost, které přijdou zároveň. A my tomu říkáme štěstí. Věřící lidé řeknou Bůh. Nehraje roli, jak to nazvete, jde jen o další lidský pojem. Podle mě vnímání vytváří to, čemu říkáme synchronicita. A to je to, o čem hovořím v této knize. Velcí lídři znají synchronicitu. Je jedno, jestli je to Mahatma Gandhi, Nelson Mandela nebo Martin Luther King Jr., Abraham Lincoln. Tito vizionářští lídři vnímají krize jako příležitost. Nehraje roli, jak špatná je to krize, protože oni to vidí. Rozeznají příležitost v krizi. Ani nemusíme používat slovo krize, je to příležitost. Další kniha. Velice důležitá. 7 duchovních zákonů úspěchu. Prosím vás, řekněte pár slov. Tolik lidí touží po úspěchu, po naplnění plánů. Nejprve definujeme úspěch. Co to je? Dobrá. Úspěch je postupné naplňování cílů. To za prvé. Naplňování cílů. Úspěch je také schopnost lásky a soucitu. Úspěch je také být zdravý, protože pokud nejste zdraví, co z toho všeho máte? Úspěch je konec konců také pochopení vnímání a toho, jak naše vnímání vytváří náš každodenní svět. Takže mám 7 pravidel. První je nekonečno možností, přirozenost vnímání. Pak vědomé dávání a přijímání. Pak vědomá rozhodnutí, kterému někdy můžeme říkat karma. Vědomí se pohybuje v záměru. Jaký je mechanismus záměru? Vědomí nemá nadšení. Právě teď naše tělo funguje samo o sobě. Nic speciálního neděláme. Máme 7 pravidel. Ryzí potencialita, dávání a přijímání, karma, nadšení. Záměr, touha, odstup a účel. To je všechno. Takhle funguje vědomí, které je neviditelné. Nijak se viditelně neprojevuje. Je to pouze potenciál k čemukoliv. K vývoji z příležitosti k činu. Můj dnešní respondent je autorem 85 knih. Z toho 25 patří mezi bestsellery New York Times. Vyšly ve 43 jazycích a tematický rozptyl je obrovský. Zabývá se filozofií, léčbou, zdravou stravou, hledáním pocitu štěstí, ale také manažerskou literaturou. The World Post a The Huffington Post jej označili za 17. nejvlivnějšího myslitele na světě.
a za jedničku tohoto žebříčku v oboru medicíny. Zajímá mne, jak lidem pomáháte s činností mozku, s tím, jak interpretujeme věci kolem sebe. Toto jsou třeba témata, která jste probíral s Michaelem Jacksonem. 20 let jste se potkávali. Byli jste přátelé? Ano, dlouho. Toto byla témata vašich diskuzí? Ano, ale už je to minulost. Osobně si myslím, že on byl velmi jemný, citlivý, zranitelný člověk. Ano, myslím si to. Na druhé straně, on měl naprosto jasnou vizi. Věděl, kam míří. Myslím si to alespoň podle toho, co jsem o něm slyšel. Vždycky jsem si říkal, s kým a o čem si povídal při tvorbě. Tedy toto byla některá z témat vašich debat. Ano, Michaela velmi zajímalo vědomí a s tím spojené myšlenky. Byl velmi jemný, citlivý, křehký. Víte, na vrcholu se pohybujete v podivném prostředí mudrců, psychotiků, géniů. Musíte mít odstup od toho všeho, abyste mohl rozeznat, co je skutečnost. Když umřel, řekl jste, že to je snad ta chvíle, která pohne veřejnost a doktory, aby zastavili předepisování spousty léků. Ano, ale stejně se to pořád děje. Pořád se bere spousta léků. Obzvlášť v Hollywoodu je celá klika lidí i lékařů, kteří jsou jak prodavači drog, jako díleři. Je to velice smutné. Týká se to spousty osobních lékařů. Moc se mi líbí tyto dvě knihy, protože hodně souvisí s mými zkušenostmi, které mám s různými kmeny domorodců, jež potkávám po světě. Jeden kmen v Amazonii má pravidlo během rituálu dospělosti, že chlapec musí přijmout odpovědnost za celý svět. Takže chlapec, který žije v pralese, je odpovědný za mrakodrapy v New Yorku. Za celý svět. Ano, to se mi hned rozsvítilo v hlavě, v mozku, v mém vědomí, když jsem vás poprvé slyšel hovořit o vědomí. Řekl jsem si, pozor, to je podobné. Toto je univerzální vědomí. Lidé, kteří žijí blízko přírodě, to tak mají. Mají konkrétní znalosti toho, čemu říkáme hlubší skutečnost. Teď sedíme v moderním domě v centru Prahy. Pro nás to je celkem velké město. A jak získat tu hlubší zkušenost v Praze? Musíme jít zpět ke svému zdroji. Přes meditace, úvahy, transcendenci, klid. Tedy začít meditovat, začít hovořit se sebou, poznat se, své pocity. Musíte začít se základními úvahami. Kdo jsem? Moment, to je pěkně složitá otázka. Za tímto jménem, za touto formou, kdo jste? Co chcete? Jaký je váš účel? Začít s tímto. A pak jít hlouběji a hlouběji až za svoji mysl. Bál bych se o psychické zdraví některých mých přátel. Ano, ano, to je možné. Toto je složitá cesta. Chce to odvahu, protože jednou umřete. Toto tělo zemře. Ano, to je pravda. Možná kdykoliv. Kdykoliv. Tělo, které jste měli jako dítě, už je mrtvé. To je pravda. Musíme rozeznat to já mezi tělem a zkušeností. Další bod, kterého se tímto dotýkáme, je schopnost přijmout svoji smrt, počítat s ní. Je to kus mne. Smrt je tvoření. Smrt je tvořivost. Smrt je tvořivost? Ano. Každá myšlenka musí zemřít, aby nová myšlenka mohla být zrozena. Aha, s tím souhlasím. Smrt a znovuzrození jdou spolu. To je skutečný význam slova znovuzrození. Je to tvořivost. Odhazujete starý koncept, staré názory, staré vztahy, staré příběhy a vytváříte nový kontext, nové významy, nové vztahy, nové příběhy. Staré musí zemřít, přichází líhnutí a pak se vynoří něco nového.
Toto je celý proces stvoření. Zamýšlená vize, shromažďování informací, analýza informací, následuje smrt, které můžeme rovnou říkat inkubace, pak je vhled, intuice, imaginace, vize, inspirace, propojení a zrození. A tak přichází mír. Přesně, protože to se děje neustále, smrt a zrození. To je ten mír, o kterém jste hovořil na začátku. Díky moc. To bylo skvělé. Děkuji vám mnohokrát.